dneska vás zdraví Profiman a dneska tady mám Mikáč speciál. Dneska uděláme takovou výzvu. Někoho z vás vyberu a dám ho do videa, udělám mu reklamu, ale je potřeba, abyste mi napsali, jak se tyto suroviny jmenují, co jsem vlastně koupil. Teď vám neřeknu, co tam je, teda ukážu vám, co to je, ale neřeknu vám, jak se to jmenuje. A vy mi to budete psat do komentáře. Takže jdeme na to. Otevřeme naši oblíbenou kabelku. Jo. Cítím papír, lidi, cítíte papír? Normálně cítím ten papír. Tak. A. Tak, je to tak. Tak. Když máte takový papír, ale vy si zvláštějte a pak ho takhle zahodíte, jo? Tak, a dívejte se, dali mi tady speciální sáček. Jo? To se jmenuje nějaký sáček nebo límíček od Mikáče. Co? Nerozumím. Kdyby ti bylo špatně, tak by ses měl kam zvracet. Slyšeli se to? Haló? To byla ozvěna. Ty vole, ozvěna. Hej lidi, slyšeli se ozvěnu? Takže ten sáček nebudeme likvidovat, to si nechám na památku, asi dám do skříně. Ten bude mít, já nevím, za 20 let velkou hodnotu, jo? Protože už nebudou papírový sáčky, a budou dělat jelímkový sáčky. Tak pojď. Takže jdeme na to líčky. Takže tady máme nějaký drinky. Zkuste uhodnout, co tam je v tom drinku. Tak, ty logo. A podívejte se, jak to teklo, jako. To je potečený papír. To nechci vidět, to nechceš vidět. Potečený papír. Ty vole, ale pojďte se na to podívat, ale je to fakt mokrý. Tady je nějaká voda. Já jsem mu ubrousek. A dívejte se na to, jo? Takže takhle to nemá vypadat. Tak lidi, ale co udělám já? To je celý ze spodu mokrý. Co mi to dovezli? Ale mám to natočený, takže kdyby něco, tak bude problém. Tady máme hranolky. Jo? Ty jsme poznali. Borci, a co tam je za vodu? Takže tady je něco. Tady je něco. Vy budete hádat, co to je, vám to budu ukazovat za chvíli, jo? Tady jsou další hranolky. Ty můžu dát sem. Jedna upadla, pojď. Vidíte ho? Toho malýho? Jo, dívejte se, tam je ten malý. Máme hranolky. Tady hranolky, hranolky. Tady máme nějakou omáčku. Nezapomeňte, že hádáte, co to je. Tady mám něco, nevím, co to je. A tady mám něco a taky nevím, co to je. Já to teoreticky vím, co to je, jo, ale vy to musíte uhodnout. Dívejte se na to. Úplně mokrý sáček, jo. Takže ho zase zahodíme. Tak. Teď jdeme na to. Pojďme se podívat na to pití. Já to jedno pití. Ty logo! Tak já vám to jenom ukážu a vy zkuste hádat, co tam je. Jo, vidíte to? Kelímek. Zničím, jo, já to zase zavřu. Tak, to je jedno pitičko. Uděláme si průzkum, lidi, průzkum. Ty vogo, úplně něco jiného, dívejte se, to je tmavčí. Co to může být? Tak, máme dvě pitička. Pojď, když se já mezi tím vždycky dám toho pejskovi ochutnat. Jo, on to zvládá, protože on je zvyklý na hranolky, jo, takže pes by neměl jíst brambory, ale můj pes může. Protože je na to od malička zvyklý a on to chutná. Tak, jdeme na to, jdeme rozbalovat, pojďme lidi. Takže teď se podíváme, tady máme nějaký něco, jo. Já vám to ukážu, já to tady ukážu. Ochutnávku budeme dělat potom, jo, to bude další video. Teď vám ukazuju, co to je. A vy mi pište do komentu, jak se to jmenuje, jo. Napište mi, jak se to jmenuje, já to zase tady zabalím. Tak, to dáme sem. Tak, jdeme na to, je tam napsaný M. Je tam napsaný M-ko. Nevím, proč je tam M-ko, když je to... Možná, že je to Mikáč, ty vole. No ale podívejte se. Tady to je tak. A teď se podívejme dovnitř. Jo, lidi, podívejte se, jak to vypadá. Je tam něco? A tady opět nic nedali. Vidíte, to vždycky je to prázdný. Prostě nevím, proč. Tam nic nedali, takže to jsme si ukázali. Jo, já to tady takhle to... Teď máme tady omáčku. Zkuste ho nějaká ty omáčka, lidi. Zkuste uhodnout, jaká to je omáčka. Podívejte se na to, já na to kliknu.
zkusme uhodnout, co to je za omáčku. Odložím hranolku. Odložím tohle. Tak a jdeme na to. Tady máme zase další speciální. To teda... Je to úplně taky přilepený, jo? Takže asi to bude něco zásadního. A úplně je to přilepený. A dívejte se na to, ale podívejte se na to, jak je to přilepený. Jo, to by asi, ty vole, to by ale nemělo být. To by ale nemělo být, když mi zůstal kus masa, ten kus těsta na tom papíře, jo. Vidíte, to by nemělo být přilepený. Napište mi do komentáře, co to je. Jak se to jmenuje? Je to od Mikáče. Jo, bylo to tady přilepený. Já to teda zadělám, vás se nezajímá. A teď se podíváme na poslední kus. Poslední kus. Hop. Krásný. Ne lidi, já nevím, ale ono je to přilepený všechno. Dívej se na to. Teď se to tam, já to třeba odlepím trochu. Vypadá to, že to je nějaký hambáč. Klasika. Spodek je suchej. Spodek mi spadl saláty, tak já ho tam přidám lidičky, aby si to trochu obložil. A teď to zavřu, dívejte se, tak, a podíváme se pod maso. Takže pod masem je klasický okurek, jo, sýr, no a kečup, jo, to vypadá takhle, takže to teďka nás nezajímá. No a potom tady máme, nevím, jak se to jmenuje podle vás lidí, napište to všechno do komentáře, jak se to jmenuje. Ať můžeme začít hrát naši oblíbenou hru. No lidi, a to je všechno. Já teďka se na to podívám a za chvíli budeme točit ochutnávku, takže mějte se hezký a neříkám ani ahoj, ani čus, protože budeme pokračovat. Co to vidím? Co to vidím? Vlastně to je kamera, já si říkám, co to tam vidím, a to je taková velká čočka. Takže líčky, já jdu na to. Já teďka odsypu pár hranolek, dívejte si, já si dám jenom tak na chuť. Vytáhnu si tohle. Podívejte se, co tam všechno je, jo? Jako to, jako... Jsou věci, které ani neznám. Jo, toto je ten cheeseburger, to je to fakt ulepený, jak jsem říkal, ten sýr je na tom papíru. Chceš to zkusit vydlobat, ten sýr, nebo ne? No, je to tady, kdybys to chtěl zkoušet. Tak, ochutnám hranolku. Hranolka, žádná sláva. U těch hranolek to vypadá, kdyby to už bylo předsmažený. Možná, že to je, jak než to dovezli, tak to takhle změklo. Uvidíme. Otevřeme omáčku. Lidičky, takhle se otvírá omáčka. A teď se podívejte, já vám řeknu návod. Vy nevíte, co si dělá s tím víčkem, když vy to nevíte. To víčko se normálně vyhodí. A než ho vyhodíte, tak ho olíznete. Ale jakož to nechci olízovat, protože nejsem olízovač, tak si to takhle namočím hranolku, dívejte se, a takhle to setřu. Jo? A udělám tohle. A máte to čistý. Jo, jdete. Tak. Zmáčkneš, vyhodíš, zbaví se toho. No a teď tady máme toho číza. Jo, budeme se na to dívat. Takže vidíte, já jsem tam dal předtím tu obložku. Takže já tam můžu dát ještě obložky. Jo, takhle. Teď to mám suchý, tak to zavřu. A teď vám ukážu, jak se jí takový cheeseburger. Prostě ho vezmete do ruky a kousnete si. Pak to rozkoušete a spolknete. Jo, vypadá to, že se sami budu loučit, že jo, protože čas běží a mi jede vlak, jo, já jedu do Mongolska a musím to stihnout, takže musím utíkat na nádraží, takže já se připravuju, připravte se, udělejte si to taky, vemte si do ruky, zároveň sednete na mugr, takhle ho chytněte a připravte se, že budete kousat, jo, připravte se na to, připravte se, budu kousat, takže já jdu na to lidi. Je dobrý. Já jsem nechtěl hamburger, protože do něho koušu. Já jsem si chtěl dát tohle. Hej, tak to mě fakt nasralo lidi. Už to točit nebudu.